Česká dokumentaristka Helena Třeštíková prý ráda sbírá starožitný nábytek. Je to podle jejich slov spojené s její láskou k časozběrnému dokumentu. A právě nový časozběrný dokument Katka uvádí zde ve Varech v soutěži dokumentárních filmů. Pohádka o tom, jak se Katka ženskou stala a co by ještě stihnout měla. Čím to je, že za poslední dobou je u nás takový velký boom dokumentů? Já mám pocit, že to je celosvětový trend, že je větší zájem o realitu. A tady u nás je velmi důležitý, že se nacházejí producenti, kteří jsou ochotni jít do dokumentu a distributoři, kteří potom je distribuují. To jsou vlastně dvě nezbytné složky. A tím, že diváci na ty dokumenty chodí a zajímají se, tak vlastně to znovu podpoří zájem producentů dělat další filmy, tak je to takový opravdu příjemný trend a já s toho mám teda velikou radost. Čím to je, že mají lidé větší zájem o realitu dnes? Já si myslím, že to je, že jsou takový vlny, to známe i z minulosti, že najednou je nějaká tendence diváků, že je láká něco, co předtím nezažili, že autentický příběhy najednou začnou zajímat, že a tím to vzbudí tedy zájem producentů a je to teda ohromně pro mě pozitivní trend, protože si myslím, že ty autentický situace a příběhy a autentičtí lidé vnášejí do té kinematografie zase úplně novou dimenzi, protože to je trošku jinak než hraný příběhy a že to je obohacující. Vy když jste začínala jako dokumentaristka, tak dokument byl v té době spíše doménou mužů. Dneska se mluví o vás a o paní Sommerové jako o královnách českého dokumentu a je tady spousta dalších talentovaných dokumentaristek. Čím to je, že najednou je ten ženský pohled víc zajímavější? Je to taky tou vlnou? No tak obecně dá se říct, že ženy mají zájem o autentické příběhy, že se zajímají o lidi a o jejich svět, pronikají do dokumentu. Teď na katedře dokumentu je, bych řekla, tak půl na půl muži a ženy, možná někde i v některých ročnících ženy převažují. Asi ten dokument ženám vyhovuje, že je takový intimnější a že tohleto ženy mají dobrý buňky. A já to taky vidím jako velmi pozitivní, protože určitě se v něčem drobně mužské a ženské vidění světa liší a to, že teda to ženské vidění světa dostává větší prostor, je bezvadný. Vy máte dvě děti, které jsou obě umělecky založené. Tíhly ale někdy taky k tomu dokumentu? Zkoušeli to? Zkoušeli to obě dvě, ale každý z nich má ještě tak jako, že má nějakou svoji specializaci. Tomáš je fotograf, takže to je jeho hlavní profese a občas něco zkusí i natočit. A Hančina hlavní profese je produkce a občas taky zkusí něco natočit, tak se to v té naší rodině jak tak kombinuje všechno. A myslíte, že by se třeba chtěli přiblížit vašemu vzoru a jednou by se přehoupli taky k dokumentu? Já v to docela doufám, protože bych ráda, kdyby nějak ty moje příběhy, které jsem mnohý z nich začala před dávnou dobou, tak kdyby v tom třeba i oni mohli jednou pokračovat, až třeba já už buď nebudu schopná, nebo už tady vůbec na tomhle světě nebudu, takže by to dělali moje děti dál a že by vlastně tím prodloužili. Taková zděděná práce, která by mohla vlastně získat tím další časovou dimenzi.